Ahoj, děti! Strana 49 je zakončena cvičením 3. Pojďme si společně přečíst zadání. Jednotlivé obrazce dorýsuj tak, aby byly osově souměrné podle osy O. Jednotlivé obrazce, no, myslím, že tady z toho ležou písmena. Pozor, tady je napsáno dorýsuj, ne domaluj, takže bychom k tomu měli používat pravítko, k tomu dodělávání těch písmen. A pozor, ta písmena by měla být osově souměrná podle osy O, takže pozor, tady je osa takhle vodorovně, čili budeme to překlápět z hora dolů. A tady. Svysle, takže překlápíme takhle zleva doprava a tady zase z hora dolů. Jo? Nezapomeňte, já si myslím, že tohle byste mohli zvládnout. Prosím, přerušte video a dejte se do práce. Máte? Dobře, tak teď já rovné pravítko jsem si vzal abych to mohl dorýsovat. Trošku si ho zkrátím. No a tady mi to připomíná písmeno K. Takže tady bych měl dorýsovat tuhle tu část. Takže tady od toho od A pěkně dolů. Tak snad to bude... Tak, podíváme se. Jo, to by se mi povedlo. A když se to překlopí, tak se to na sebe obtiskne. Dobře. Jak písmeno A dodělat? Tady je široké přes 1, 2 čtverečky, takže 1, 2. Semhle, sem to musím trefit. Takže tady z té špičky, z toho vrcholu písmene A přímo, a, no, protože jinak, když by to tak nebylo, tak by se to na sebe neobtisklo. A teďka ještě tu prostřední část takhle a od prostředka dodělat. No, nemám to úplně přesné, ale vy to budete mít lepší. No a tady mi z toho leze, které písmeno X, mhm. takhle, no a tady, kam to musím namířit? Jejda, dvě, dvě, takhle, tak, tady by to mohlo být. Tak, a nebo to takhle protáhneme. Vemu to takhle. Tak, abych to měl. Takhle si to naměřím a takhle budu pokračovat. Jo, vypadá to, vypadá to dobře. Pouštím řešení. No, tady je to přesnější. Dobře, jak jste byli přesní vy? Vyšlo vám písmeno K, A a X? Já si myslím, že ano a proto gratuluji.